Festival Lesův, skvělá práce. Kapela Premiér se loučí a někdy příště. Ahoj. Bylo to krásný, užili jsme si to. Děkuju za všechny kluky z Craysonu. Ať se vám daří, holky a chlapi. Váš Láďa. Čau, ahoj. Jsme rádi, že jste dorazili na Vesuv. A Vesuv je nejlepší! Co ti říká Vesuv? To je nějaká sopka, ne? To taky, ale... A je to výborný tam festival. To, ale tam to dopadne blbě, ale tady je takový Vesuv, člověče ti, no, který dopadne vždycky dobře. Čau, já jsem Jarita Uber, tohle je moje kapela a máte to tady vážně krásný. Ahoj, festival Vesuv byl prostě super a příští rok se na vás opět těšíme. Maxim Turbulence! Moc krát vám děkujeme za pozvání Vesuv Fest. Máte tady nejlepšího španělského ptáčka z rýží, akorát bych trošku míň solil. Mějte se krásně a těšíme se někdy příště. Velmi pěkně děkujeme za pozvání, byli jste úžasný a těším se zase někdy na budouce. Mua.